Jednejme bez rukavic. Jste malý národ a měli byste znát své místo, které je na zemi a ne ve vesmíru. A taky byste se měli snažit mít dobré vztahy se svým východním sousedem. No, ale to je Slovensko. Zatím. Promiňte, pane ministře, ale je tady Čupka. Sláva. To Čupka? Česká unie pro partnerství a kooperaci s Amerikou. Američani. No. Nechte nás o samotě. Neměli jsme tam zůstat? Uvnitř? Když se rozhoduje o nás? Ale tam my nikdy nechodíme. Proč tam nechodíme? No, spíš nás tam neberou. Ale jednou, ještě se starým ministrem, jsme se dostali dovnitř na jednání o Temelínu a slyšeli jsme skoro celý začátek. No a pak co? No, pak se ukázalo, že si nás spletli s Rakušanama a tak jsme museli jít. No, byla to fuška, ale máme to. Můžete udělat, co chcete. Tak diktujte. Musíme se odvděčit za to, že můžeme dělat to, co chceme. A čím? No, obvykle něčím, co dělat nechceme. Tím vzniká rovnováha. Tak zaprvé, na tom měsíci. Ať se děje, co se děje. Nikdo nesmí šlápnout na tu naši první stopu. Rozumíme si? Dále Polynézie. Někdy příští měsící budeme vyhlašovat válku. Polynézii? Ano, naši experti tomu dělali pár vrtů a zjistili, že je tam ohrožená demokracie. Klasika. Takže se zúčastníte invaze. Do Polynézie? Boj za lidská práva nezná hranic. No a kdo se jí ještě zúčastní? Mikronézie. No, to nebude problém, ale víte, jsme malá země. Stačí, když pošlete polní nemocnici a 2 traktory, jako obvykle.